Takže ahoj, já jsem malý Imo. Jo. Tady jsem vám chtěla natočit takový dokument, protože si myslím, že jste úplně blbí, jako vy ostatní, jo. Teď nemyslím emo lidičky, ty jsou samozřejmě fajné, ale vy ostatní, jako jste totálně mimo, nechápete vůbec naše ty city, vůbec nevíte, co to emo je. Jako emo není jenom tady ta patka, kterou mám, to prostě emo, já jsem vám to chtěla dneska vysvětlit, protože vy vůbec nevíte, si myslíte, že emo je jenom o papce a podřezávání se. Jako já vím, že tohle všude se takhle říká, ale to prostě tak není, jako tady máte živej důkaz, já jsem prostě emo girl, stala jsem se jí asi tak před měsícem a prostě jako plně toho využívám, prostě fakt super to je. Takže třeba emo, já vám to jako vysvětlím, já nevím, jak vám to právě říct, protože jste úplně jako vypatlaný, jo. Ale tak já vám to zkusím říct jako v tom slovíčkaření, tak prostě jako emo. To znamená jako emotions. To jsou emotions, jako kdybyste nechápali, jako jak se to píše, vám říká. Což znamená emoce. Jako emoce, o to jde hlavně emo, tak jako emoce. No, vlastně ty emoce jsem vám taky chtěla říct, to vy si myslíte, že jsou jenom špatný, to jako nejsou. Jako jděte někam, jsou hlavně i ty dobrý emoce, jako prostě dostanu dárek, tak se z toho dokážu radovat. Samozřejmě máme určitý limity, jako kdy to musí skončit a už pak musíme být smutný, jo. Ale jako nemyslete si, že jsou to jenom ty špatný, prostě hlavně i ty dobrý. Ale jako v dnešním světě, co si budeme povídat, jako ty špatný převládají, ale tak to já vás nechci to. Potom jsem vám taky chtěla říct o téhletý patce. Vy si myslíte, jako, že jsem to udělala jenom kvůli tomu, že to je dneska moderní a že prostě takhle každý emo musí být. To jako tak není. Tu patku jsem si tam dala, protože teďko nevidím. Nevidím vás tady na tohleto oko. A to je fakt super, protože jako když emo nevidí, tak prostě vlastně nevidí to krásné na světě a může být právě smutňoučky. A to hlavně jako my potřebujeme být smutný, protože jako vidíte, kdybyste viděli někde veselýho emouše nebo emoušku, no tak jako to fakt nejde. Prostě není žádný emo. Potom takový ty pravidla trošku, taky nevíte, no. Já bych vám chtěla říct, že hlavně tmavá barva je emo, jo. Hlavně černá, prostě černá, co jde. Může být i hnědá, ale prostě čím víc tmavší, tím víc emo. Může se říkat jako, já vím, že se teď divíte, že říkám emo, ale tak vám se může říkat emo i emo, jako abyste věděli, no. Potom jsem vám taky chtěla říct, jako, že vůbec není pravda to, že se řežem hodně. Jako my se vůbec neřežem. Není pravda, jako jsem tam nějaký to říznutí, bodnutí, třeba jako včera jsem dostala 3 z diktátu, tak jsem se jako trochu jako řízla, ale jako jinak vůbec já se neřežu, jo. To jako, no, jako, ne, teď to jsem takhle nemyslela, jako, ale fakt, jako vůbec, úplně mám se super, neřežu se. A jako myslím si, že ten, kdo se řeže, je úplnej vůl a debil. Ale to je vedlejší. Teď mám hodně jako krušný období, jo. No já nevím, já se bojím tady o tom mluvit prostě. Je to pro mě dost citlivá věc. Já nevím, jak vám to mám říct, já se asi rozbrečím. Já vám to řeknu, měla jsem kamarádku, jo, měla, už nemá. Jako ta kámoška fakt super, úplně bezva. Byli jsme spolu asi 2 roky, jenomže teď se něco stalo. Tyjo, já to nedokážu říct, prostě, já vám to ukážu, ona bydlí v paneláku. Ten je fakt super ten panelák, je to úplně emo panelák, jo. Jenomže najednou ono se něco stalo, prostě ten barák zateplujou. No. A to je hrozně blbý, protože ten panelák je v oranžový barvě, chápete to? Oranžový. Prostě oranžová a emo, to prostě nejde dohromady. Já teď nevím, co mám dělat, jako ona bydlí v tom hnusným oranžovém baráku a já s ní mám kamarádit, jo. No jako myslím si, že to docela nejde. Já bych vám teď ten banán chtěla ukázat, jo, tak pojďte se mnou. OK, takže jsme tu zpátky jako důkaz, že jsem tady. Teď o tom paneláku, jo, je důležitý mluvit, já vám ho ukážu. Takže to je ten panelák, ve kterým bydlí má kámoška, jako hrůza. Vám to přiblížím, kde přesně ona bydlí. Tak tam přibližně, tam jsou její okna. To je ono, to druhý od zhora. No, koukněte na to. Jako, koukněte na ten panelák, jako je to možný, abych se já s ní kamarádila.
Já myslím, že ne, jako ještě jednou se koukněte, jako vy to nechápete, ale vy emaři, koukněte. Proto jsem s ní ukončila ten vztah, prostě viděli jste tu hluzu, oranžový, no. A já potom se nechci bavit, prostě je mi toho líto, ale prostě co, no, svět tak chtěl asi a je to tak. Potom zrovna v tomhle období se taky nemám jako dost dobře, protože teď se stala taky další věc, jako sněží. Jako sněží, chápete to? Bílá barva, sněží, já vám to ukážu znova, já jsem taková trapná, že vám furt ukazuju věci, ale jako koukněte. Koukněte na tu bílou, jako je to možný. Vidíte tu bílou barvu? Tak koukni, všude samá bílá. Jenom bílá. Jako nic, jako hruza. Prostě samá bílá všude, no a tak to je taky důvod, proč jsem se jako pořezala tady a ještě tady na ruce, to nevidíte, naštěstí tam je úplně tady ukapává květ z toho, ale to je v pohodě, jako já si to utřu, nebo se v tom vyválím, prostě to budu pak fakt super emo, budu od krve, dám si to na lípko, jako úplně už se těším, fakt. Akorát si musím na lípku vytvořit nějakou emouškou přezdívku, já tam mám takovou trapnou tečku, tam mám úplně normální přezdívku, jak musím si tam dát nějaký emouška, týnuška, něco takového prostě, jo. No ale, tyjo, jako já už s váma bavím jako 6 minut, nebo 5, já nevím, jako já nevidím, jo. Ale víte co, jako to nejde prostě, takhle se s váma bavit 5 minut, jako to taky není v těch emo zákonech. Já mám emo zákony tady, já vám je ukážu, chvilku počkejte, jo. Tady mám emo zákony. Tady jsou emo zákony. No a tady se píše prostě jako, že konverzace s člověkem může být tak maximálně jako 4 minuty, jo. A já už tady s váma jako kecám 5 minut, no jako nevím. Asi si udělám další ránu kvůli tomu, protože jako 5 minut já to porušila, prostě jsem to porušila. Takže jako se s váma loučím, úplně. Teď se nesnáším, fakt se nesnáším, čau.